Dobrý den, jsem Zdeněk Okleštěk a v projektu Vědomá komunikace s dětmi pomáhám dospělým lépe rozumět dětem i sobě a komunikovat s nadhledem. Jak to máte? Chválíte děti nebo je oceňujete? A proč to děláte? Všeobecně se má za to, že chválit nebo oceňovat děti je dobré co nejčastěji, co nejvíc, aby pak měli větší chuť do práce, do učení nebo sportu. Jenže chvála není ocenění. A naopak. Jaký je mezi nimi rozdíl? Jak působí a proč to tak je? Pojďme to společně objevit na praktických příkladech. Nejdřív ze světa dospělých. Poslouchejte a vnímejte, jak se cítíte. Jste muž a opravil jste sousedce kapající vodovodní kohoutek. Načež sousedka spustí: vy jste ale šikovnej, no zlatý ruce, my vás nemít, co bysme si bez vás počali? Fakt zlatý člověk. Nebo? Uf, nekape, paráda. To jste mi ale ušetřil starost, děkuju. Nebo? Jste žena a zkrátila jste sousedce na šicím stroji kalhoty. V první reakci: no vy jste ale šikovná, no zlatý ruce. Táto, podívej, jakou máme šikovnou sousedku. A nebo? Paráda. Přesně taková dílka, jakou jsem si představovala. Krásná práce, děkuju. Vnímáte ten rozdíl? Cítíte se při druhých reakcích sousedky lépe? Proč to tak je? Proč nám při prvních reakcích, nebo proč jsou nám první reakce nepříjemné a máme při nich tendenci se ohrazovat, že to s naší dobrotou a šikovností nebude až tak horké? Zatímco ve druhých reakcích, ve druhém případě, je nám celkem fajn a nemáme potřebu celkem nic moc dodávat. Je to právě proto, že první reakce jsou chválou, zatímco ty druhé jsou skutečným oceněním. V čem přesně spočívá ten rozdíl? Chvála mluví o osobě. Říká, jaký člověk je. A tím si zahrává s jeho egem, s jeho pýchou, kterým podkuřuje a kterým podmazává. Sebestřednému člověku to může být i příjemné. Vedle toho ocenění mluví o tom, co člověk udělal. Mluví o jeho výkonu, o jeho přístupu, o jeho práci, o jeho názoru. Případně o tom, jakou to pro nás má hodnotu, jak nám to pomohlo, jak nám to bylo užitečné, jakou to pro nás mělo cenu. Proto mluvíme o ocenění. A zatímco ocenění jsme schopni v celku bez problému přijmout, chvála nás jaksi vnitřně brzdí. Nevíme přesně, co s ní, uvádí nás do rozpaků. Kromě jiného také proto, že bývá velmi často zneužívána k manipulaci. Klasicky, když nás někdo pochválí před tím, než nám řekne, co po nás skutečně chce. Například: hele, ty jsi takový šikovnej, zašroubuj to. Hele, ty jsi taková hodná, odnes to tam. Hele, ty jsi takový silnej, zvedni to, odnes to. Mluvčí nám hodí udičku pochvaly ve snaze pohladit naše ego, abychom se cítili silní, užiteční, hodní, potřební a buchvíjací ještě. A teprve pak nám řekne, co po nás skutečně chce. Hraje na to, že si budeme chtít pochválný výrok ke své osobě potvrdit, a proto uděláme, co on chce. Právě tím nás manipuluje. Vedle takového člověka se necítíme úplně dobře. Je nám to někdy i nepříjemné a mnohem raději bychom slyšeli obyčejné přání. Prosím tě, odnes to tam. Nebo zašrouboval bys mi to. Prosím, zvedni mi to. Nepotřebujeme a nechceme být manipulováni. Ovšem, naši úvahu o chvále a ocenění jsme začali ve vztahu k dětem a jejich motivaci. Pojďme si proto na jiném příkladu ukázat, jak může chvála a ocenění působit právě na děti. Je odpoledne, děti jsou v družině nebo v mateřské škole, hrají si se stavebnicemi, panenkami, malují si. Když v tom se před vychovatelkou objeví malá Adélka, ukazuje jí svůj výkres a říká: paní učitelko, koukejte! Paní vychovatelka nad situací příliš nepřemýšlí nebo si úplně neuvědomuje, o co jde. Možná je zaměstnaná jinými věcmi. A tak Adélce odpoví: šikovná. Pohladí po vlasech a dál se věnuje svým věcem.
Adélku pochválila, řekla jí, jaká je, čímž pohladila její ego. To si Adélka chce zopakovat, je jí to příjemné, a tak znovu běží k pastelkám, na výkres něco přimaluje a znovu stojí před paní vychovatelkou. Paní učitelko, koukejte, dostane se jí další pochvaly, šikovná. A Adélka znovu běží k pastelkám, znovu přimaluje několik čar a znovu stojí před vychovatelkou. Paní učitelko, koukejte. A tak to jde několikrát dokola, až dokud není Adélčino ego uspokojeno, nasyceno, nebo to přestane paní vychovatelku bavit. Adélko, stačí, už jsi mi to ukazovala několikrát. Možná si řeknete, že vlastně je všechno v pořádku, protože jednotlivé pochvaly vedly Adélku k tomu, že ve své činnosti pokračovala, opakovala, pracovala dál. Zdánlivě je všechno v pořádku. Trouble je v tom, že pochvaly, kterých se Adélce dostává, v ní probouzí snahu zalíbit se, získávat další a další pochvaly. Znovu a znovu poslouchat, jak je hodná holčička, jak je šikovná, jak je dobrá, jak je skvělá, jak je nejlepší. Znovu a znovu se nechat hladit po hlavičce i po dušičce. Soustředí se na svou osobu a jen málo přemýšlí o svém výkonu. Nesoustředí se na to, co a jak maluje. Snaží se na výkres jen rychle něco přidat, aby si znovu mohla běžet pro další pochvalu, tedy další pohlazení svého ega. Ve středu své pozornosti nemá svůj výkon, ale sebe, svou osobu, což je projevem sebestřednosti. K té ale svou nevědomou komunikací vede Adélku právě paní vychovatelka. Děje se ještě jedna věc. Když si Adélka přichází pro čtvrtou nebo pátou pochvalu, přestává to být vychovatelce příjemné. Adélka začíná působit jako šplhounek a začíná být nesympatická. Není to ale dáno tím, jaká Adélka je, ale tím, k čemu byla vychovatelkou a jejími reakcemi dovedena. Ještě horší je, pokud se nám to stane s puberťáky. Poté, co od nás slyší, jací jsou šikulové, jaká jsou hodná děvčata, obrací oči sloup a snaží se zmizet z našeho dosahu. Mají totiž panickou hrůzu z toho, aby jako šplhounci nepůsobili. Krom jiného, právě tohleto je jeden ze způsobů, jak to v očích pubertální mládeže dospělí prohrávají. Takže co s tím? Vyhnout se pochvalám mířícím k osobě dítěte a mluvit spíš o jeho výkonu, o jeho práci, o jeho přístupu. V případě Adélky nebo paní vychovatelky to mohlo být tak, že mohla říct, vidím nějaké stromy, plot, domeček, to je zahrádka, to je vaše zahrádka a tady ty lidi, to je tatínek s maminkou, co tam dělají a co tam děláte vůbec, chodíš na zahrádku ráda, tedy mluvit o obsahu, popsat to, co vidím a zeptat se na detaily. Mohla tak s Adélkou rozvinout rozhovor nad tím, co namalovala, a nemusela se dotýkat jejího ega. Pokud nemá paní vychovatelka tolik času, aby se mohla Adélce věnovat, mohlo to být celé kratší a uzavřené, tedy pouhý popis, krátký popis, bez navazujících otázek. Například, aha, koukám stromy, plot, domeček, pěkně, líbí se mi, jak to máš všechno pěkně rozmístěný. Pěkný to máš, dala jsi tomu hodně práce. Pohladit Adélku, poklepat ji po ramenou a pokračovat za dalšími činnostmi, za dalšími dětmi. V Adélčině hlavičce tak může ulpět něco docela jiného než to, jaká je. Tedy moje zahrada se líbí. Stromy jsou poznat, dům je poznat, plot taky. Dala jsem tomu spoustu práce a paní učitelka to viděla. Paní učitelka to ocenila. V její hlavičce se tedy honí to, jaká je její práce, jaké je její dílo, případně jak vnímá vztah mezi sebou a paní učitelkou. Nepřemýšlí tedy o sobě. Chci vám proto nabídnout, abyste od šikulů, hodných holek a ostatních pochvalných výrazů upustili a vydali se cestou oceňování. Tedy řekněte, co vidíte a hodnotíte jako užitečné, jako hodnotné. Řekněte, jak se vám věc líbí, jak na vás působí. Případně mluvte o tom, jak vám přístup, čin nebo výkon druhého, tedy dítěte, pomohl, jak se vám zdá užitečný, jak se teď cítíte dobře, jak se vůbec cítíte.
Pokud máte tendenci děti chválit především proto, abyste je motivovali, abyste v nich vzbudili chuť něco dělat, učit se, sportovat, trénovat, pak vám nabízím jinou techniku. Techniku zpětné vazby. O co jde? Pokud druhému člověku, tedy dospělému nebo dítěti, zadáte nějaký úkol, ten po jeho splnění zcela přirozeně očekává, že mu k tomu také něco řeknete. A právě tady je prostor pro zpětnou vazbu. Ta spočívá v tom, že k rozdělanému nebo dokončenému úkolu zareagujete následovně. Za prvé začnete pozitivně, tedy řeknete, co je správně a proč. Druhý krok, řeknete, co je špatně a proč. Třetí krok, řeknete, jak správně, jak jinak, jak lépe a proč. To je jednoduchá skladba zpětné vazby a pojďme její jednotlivé kroky rozebrat. Je mimořádně důležité začít pozitivně, tedy říci, co si nám na práci, výkonu, díle druhého člověka líbí. Nejde o to mazat mu med kolem pusy. Ale pokud bychom začali výčtem chyb a nedostatků, hodnocený člověk by se stáhnul do obrany, přemýšlel by o tom, jaké argumenty může poskládat na svou obhajobu a naše poznámky k jeho práci, dílu, výkonu by vůbec neposlouchal nebo by je a priori odmítal. Proč to tak je? I když si to nepřipouštíme, vždy, když odevzdáváme nějaký úkol, máme alespoň mírné pochyby. Nejsme si jisti, jestli jsme 100% naplnili očekávání zadavatele, jestli náš výsledek bude beze zbytku přijat. A právě tato nejistota vytváří v naší mysli napětí, které brání logickému myšlení, logickému uvažování. Tuto nejistotu je potřeba snížit, toto napětí je třeba odbourat. A právě tomu slouží pozitivní začátek zpětné vazby. Tedy vyjádření toho, co se povedlo, co je správně, případně proč. Několik příkladů. Líbí se mi, jak máš ten výkres rozvržený, jak to máš všechno pěkně zaplněné. Nebo spočítal si víc než polovinu příkladů, a to je velmi slušný výkon. Nebo napsal si ten diktát výrazně lépe než minule. Pokud zároveň uvedeme, proč je daný výkon správně, proč je zajímavý, zaměřujeme tak pozornost hodnoceného na uvědomování si souvislostí. Zaměstnáváme tak logickou hladinu jeho mysli, obracíme jeho pozornost od jeho osoby k danému předmětu, k danému výkonu, k danému výsledku a znovu tak snižujeme jeho potřebu bránit se nebo se obhajovat. Co s tím, když na odevzdaném úkolu, postoji nebo činu nevidím nic pozitivního, a přesto bych měl pozitivně začít? Vždy mohu ocenit snahu. Tedy vidím, že se snažíš. Vidím, že o tom přemýšlíš. Vidím, že ti to není jedno. Vidím, že ti na tom záleží. A toho si velmi cením. Tedy vždy můžeme ocenit snahu. Dalším krokem zpětné vazby je ukázat na chyby, nesprávné postupy, omyly a vysvětlit, proč jsou chybou, proč jsou omylem, proč jsou špatným postupem. Například, tady nemůže být Y, je před ním měkká souhláska. Tohle nemůže být sudé číslo, protože je to součet sudého a lichého čísla. I v okamžiku, kdy popisujeme a rozebíráme chyby, je dobré se co nejvíc vyhýbat negativním výrazům, negativním popisům, protože ty opět vedou k obraně hodnoceného člověka. Je tedy lepší než chyba, tady je chyba, tohle je špatně, tohle je blbě, tohle je nesmysl, zkusit tady, tady a tady bych očekával jiný výsledek. Tohle to bude nějak jinak. Tedy co nejvíc pozitivně. Samotné odhalování a rozbor chyb pak může probíhat několikerým způsobem. Můžeme oznámit, kolik chyb vidíme a nabídnout dítěti, aby je samo objevilo. Tedy vidím tady 4 chyby. Chceš na ně přijít sám nebo je chceš ukázat? Nebo nejsem tady s něčím spokojen, tušíš, co by to mohlo být? Pokud není dítě příliš unavené nebo frustrované z toho, že se mu úkol nedaří, pak ho může taková nabídka docela slušně povzbudit.
Objevit sám vlastní chyby je totiž pro příjemný pocit ze sebe sama mnohem lepší, než si nechat chyby ukázat. Pokud vidíme, že už má dítě méně energie, můžeme mu chybu ukázat a nechat na něm, aby ji pouze vysvětlilo nebo zpracovalo. Tím, že chybu nemusí hledat, ušetří jistou část energie a času, které mu zbydou právě na pochopení nebo vysvětlení chyby. Příklad, tady by to mohlo být nějak jinak, tušíš, proč to je? Pokud vidíme, že už je dítě hodně unavené nebo je hodně frustrované z toho, že se mu nedaří, pak je na nás, abychom mu chybu nejenom ukázali, ale také vysvětlili, proč to chyba je, o co jde. V každém případě nemusíme odhalování a rozbor chyb nechávat jenom na své osobě a můžeme s nimi nechat dítě pracovat mnohem víc samostatně. Ještě než budeme pokračovat k dalšímu kroku, jedna důležitá vsuvka. Přechod mezi krokem 1 a 2, tedy mezi pozitivním začátkem a výčtem chyb, je kritickým momentem, ve kterém můžeme rozkolísat důvěru hodnoceného v naši osobu, vyvolat v něm pocit, že je manipulován. A za všechno může jedno jediné slůvko. Slůvko ale, které popírá to, co bylo uvedeno před ním. Jednoduchý příklad. Moc se mi líbí, jak to máš všechno rozvržené. Ten výkres je opravdu krásně zaplněný. Ale chybí mi tam nějaký stromy, nějaký ptáci. Možná to sami cítíte. Slůvko ale popírá to, co bylo uvedeno před ním. Hodnocený si potom může myslet, že to, co jsme uvedli jako pozitivní, pěkné, zajímavé, až tak hezké, pozitivní a zajímavé není a že to bylo z naší strany pouhé chlácholení, které je mu nepříjemné. Jak z toho ven? Není to úplně jednoduché, protože na užívání slůvka ale jsme hodně zvyklí. Na druhou stranu není jiná cesta, než se pokusit jeho přítomnost ve zpětné vazbě omezovat. To znamená, že výše uvedený příklad by mohl být, líbí se mi, jak to máš všechno pěkně zaplněné, jak to máš na tom výkresu pěkně rozvržené. Chvilku počkat. Možná by tam mohly být ještě nějaké stromy, nějací ptáci a tím se slůvku vyhnout. Prosím, neberte to ale jako dogma. V některých případech se slůvku ale vyhneme docela snadno, jindy ale nám pokus o jeho odstranění může dělat problémy, naše vyjadřování pak bude působit strašně kostrbatě. Netrapte se s tím, neberte to jako dogma, ale myslete na toto pravidlo, myslete na tento princip a snažte se slůvko ale používat ve zpětné vazbě co nejméně. Třetím krokem zpětné vazby je vysvětlení nebo předvedení jak jinak, jak správně. Ten se často prolíná s krokem 2, tedy s výčtem chyb. Tady nemůže být měkké i, protože je tady tvrdá souhláska. Vysvětlení, za tvrdou souhláskou se vždy píše tvrdé i. Tady nemůže být liché číslo, protože je to součet dvou sudých čísel. Tady vysvětlení. Je důležité při poskytování zpětné vazby uplatnit vždy všechny tři její kroky. A pozor, stejně jako u oceňování, i u poskytování zpětné vazby se vyhýbáme hodnocení osoby. Mluvíme tedy o výkonu, činu, postoji a podobně, ale nepouštíme se do vyjadřování nějakých hodnotících přívlastků osoby, se kterou jednáme, které zpětnou vazbu poskytujeme. Malá rekapitulace zpětné vazby. Začínám pozitivně, tedy řeknu, co je správně, případně proč. Druhý krok. Ukážu na chyby. Na to, co by se mělo zlepšit, co by se mělo změnit, co by mělo být jinak. A třetí krok, ukážu, jak jinak, jak správně, případně proč. Aby byla zpětná vazba skutečně účinná, musí splňovat ještě dvě velmi důležité podmínky. Za prvé, musí být logická nebo vyžádaná, a za druhé, musí přijít co nejdříve. Kdy je zpětná vazba logická? Je to tehdy, pokud jsme dítěti nebo druhému člověku úkol, procvičování, zkoušení zadali.
Potom od nás zpětnou vazbu přirozeně očekává. Je zvědav, jestli naplnil naše očekávání, jestli splnil zadání, je zvědav, co mu k danému úkolu řekneme. Proto bychom na zpětnou vazbu rozhodně neměli zapomínat. A to ani v případech, kdy jde o běžné rutiny, na kterých není celkem co zkazit nebo jak je mimořádně vylepšovat. Pak je dobré daný výkon nebo daný úkol, daný splněný úkol, alespoň ocenit. Tedy dobrá práce, skvělé, hezké, líbí se mi to. A nebo prosté děkuji. Takovéto ocenění je po zadání a splnění úkolu přirozenou tečkou. Druhý ji očekává a my ji budujeme nebo posilujeme vzájemný vztah. Vlastně tím druhému říkáme, nejsi mi lhostejný, vidím tě, vnímám tě a tvé úsilí mi není lhostejné. Vidím, že jsi splnil, co se očekávalo a oceňuji to. Takováto jednoduchá, logická zpětná vazba posiluje motivaci druhého člověka dotahovat, opakovat, znovu se pustit do nějakého úkolu, znovu nám vycházet vstříc. Co s tím, pokud jsme druhému nic nezadali? Pokud jsme dítěti nebo druhému člověku žádný úkol, procvičování, trénování, zkoušení nebo tvorbu nezadali, naše zpětná vazba není na místě. Do činnosti, kterou člověk vykonává z vlastní vůle, z vlastních pohnutek, nemáme co mluvit. A výsledek nemáme co komentovat. A právě to se nám děje. Je to častá dospělácká chyba. Máme pocit, že je naším úkolem a životním posláním vše, co děti zkouší, dělají, tvoří, neustále hodnotit a radit jim, jak lépe, jak jinak. Nenecháváme dětem prostor vyšlapat si svou cestičku po svém. Z pohledu dětí je tato naše snaha strkáním nosu do cizích věcí, případně poskytováním NDR, tedy nevyžádaných dobrých rad. Pokud jsme úkol nebo činnost nezadali, můžeme zpětnou vazbu poskytnout pouze tehdy, pokud si oni dítě, druhý člověk, řekne. A jak si dítě nebo druhý člověk o zpětnou vazbu říká? Asi by bylo naivní očekávat, že uslyšíme větu typu mohl bys mi k tomu prosím tě poskytnout nějakou zpětnou vazbu? To asi ne. Ale takové, hele, co tomu říkáš? Co by se s tím dalo dělat? Můžeš mi na to mrknout? Můžeš mi to zkontrolovat? Hele, co myslíš? Co bych tam ještě mohl přidat? Přesně to jsou věty, kterými si druhý člověk říká o zpětnou vazbu. Říká si o radu, říká si o podporu. Důvěřuje nám, věří, že mu náš pohled na věc může být užitečný, že mu pomůžeme odhalit chyby, které už nevidí třeba i proto, že se věcí zabývá příliš dlouho. Zkrátka, zpětná vazba se v tomto případě děje z jeho vůle. Požádal o ni a proto je to zpětná vazba vyžádaná. Je to stejný případ jako v příběhu Adelky v mateřské škole, která stála před paní učitelkou a větou paní učitelko, koukejte, ukazovala výkres a tím si říkala o zpětnou vazbu. Místo zpětné vazby se jí ale dostalo pochvaly. Co s tím, když vidíme, že si náš potomek, žák, spolupracovník, kolega natlouká, že se zbytečně s něčím pere a nevidí jednoduchou cestu, kterou vidíme my. Ani tehdy mu nemůžeme poradit, říct si mu, co je špatně, co je správně, jak jinak, jak lépe? Můžeme. Ale nejdřív se ho na to musíme zeptat a jeho vůli musíme respektovat. Nikde není psáno, že nemůžeme přijít a poznamenat, vidím, že se s něčím potýkáš, můžu k tomu něco? Vidím, že něco zkoušíš, můžu ti něco poradit? Hele, vidím, že děláš to a to, možná bych k tomu něco měl? Hele, možná by to šlo trošku jinak. A teď je nutné počkat, jestli druhý naši nabídku zpětné vazby přijme nebo ji odmítne. A je nutné to respektovat. Pokud souhlasit bude, je potřeba pamatovat na strukturu zpětné vazby a projít všemi třemi jejími kroky, tedy především začít pozitivně. Pokud nám ovšem řekne, že poradit nechce, že si na věc chce přijít sám, pak to musíme respektovat, i kdybychom viděli, že si dalším krokem natluče, že si pokazí své dílo nebo že odnese domácí úkol i s chybami. Je to těžké, ale je nutné se v tomto okamžiku zakousnout do jazyka a mlčet, vydržet. Vím, že je to dřina, ale druhá strana, ať už partner, dítě nebo náš spolupracovník, to velmi ocení.
Druhou nezbytnou podmínkou účinné nebo správné zpětné vazby je její včasnost. Znamená to, že by měla být poskytnuta co nejdříve po odevzdání úkolu, po skončení činnosti, tréninku, akce. Lidskou přirozeností je touha vědět, jak se nám něco podařilo nebo nepodařilo, nejlépe i hned. A je to tak v pořádku. Proto mají rodiče, učitelé, vedoucí dětských nebo i dospěláckých kolektivů a skupin povinnost poskytnout zpětnou vazbu tak rychle, jak je to jen možné. Nezapomeňte, že druhá strana zpětnou vazbu v takovém případě očekává a pokud ji neposkytneme nebo její poskytnutí oddalujeme, můžeme v druhých vyvolat pocit, že nás jejich výkon ani osoba příliš nezajímají. Včasná zpětná vazba je tedy nástrojem udržujícím vzájemný vztah, ale i motivaci k další práci, činnosti, spolupráci, sportu nebo nějaké tvorbě. Jsme ve finále a můžeme rekapitulovat. Začali jsme s chválou a oceňováním. Známe jejich podstatu a víme, jaký je mezi nimi rozdíl. Chvála, že mluví především o člověku a jeho kvalitách. Tedy hodná princezna, šikovný kluk, nejlepší žákyně, bourák, silák a podobně. Zatímco oceňování mluví o činech, chování, přístupu dítěte nebo druhého člověka k práci, k věci, k ostatním lidem a pozitivních efektech, které vnímáme. Tedy dobrá práce, hezký výkon, je to pěkně namalované, mám z toho radost, moc se mi to líbí, nebo prostě děkuji. Také víme, že chvála povzbuzuje a vyživuje pýchu a sebestřednost, zatímco ocenění posiluje motivaci a vzájemný vztah. A proto je dobré se chvále obloukem vyhnout, zatímco oceňovat je dobré co nejčastěji. Řekli jsme si také, co je to zpětná vazba. Známe její kroky, víme, kdy je logická, kdy je vyžádaná, jak ji druhému nabídnout a kdy se jí zdržet. A také, že má přijít včas. A to je vše. Napište mi prosím do komentářů dole pod video, jestli pro vás bylo téma zajímavé, užitečné, anebo jste čekali něco úplně jiného. A já se s vámi budu těšit na shledanou při další příležitosti. Z projektu Vědomá komunikace s dětmi vás zdraví Zdeněk Okleštěk.